Ahoj všichni, krásný den, já vás vítám u nového videa a dneska se spolu zaměříme na vůně, které jsou ideální teďka na léto. Já začnu to letní vodou, která je pro letošní léto úplnou novinkou a tím je značka Calvin Klein. Je to toaletní voda, která se jmenuje Calvin Klein One Summer 2021, což je teda vůně, která je taková specifická hlavně tím, že je unisex, takže je ideální jak pro ženy, tak pro muže. Já se přiznám, že co se týká popisu vůní, tak nejsem v tom žádný expert, ale co teda můžu říct, tak tahle vůně voní ze začátku poměrně hodně pánsky, ale postupně se potom rozvine do takových příjemných citrusových tónů. Tahle vůně si brala inspiraci v azurově modrém moři a v obloze, která je teda nad tím mořem, což si myslím, že je hodně vidět i na tom samotném flakonku. Tuhle vůni vytvořil parfumář Clement Gunnery, je to vůně, která je svěží a která je určená pro všechny generace. V srdci je cítit vodní meloun, rebarbora nebo eukalyptus, já se přiznám, že hodně cítím tu rebarboru. A v základu je potom bílý dřevo a broskev. I přesto, že je tahle vůně svěží, tak si ji umím představit třeba i na jaro nebo na podzim. Potom tady mám toaletní vodu od značky Elizabeth Arden. To se přiznám, že jsem vůbec nevěděla, že značka Elizabeth Arden dělá takhle i toaletní vody, ale jsem hodně mile překvapena. Tohle je konkrétně vůně Green Tea Tropical, což je vůně, která je ovocná a ze které je hodně cítit ten zelený čaj. Já v ní hodně cítím liči a mučenku, je to zase vůně, která je taková svěží, jemná a nevtíravá, což je právě ten typ vůně, který si já umím představit hlavně na léto. Vůně, která je vydaná taky tenhle rok, taky vůně od značky Lacoste, je to 12-12 Rose, což je vůně, jak už název napovídá, která v sobě má růži. Já tam vedle růže cítím hodně i pyžmo, je to vůně, která je za mě taková hodně sportovní, i třeba určená na ten samotný sport. Zpočátku je cítit máta a mandarinka a co bych teda řekla, tak že tahle ta vůně je ovocno-květinová. Je to vůně, která je zase jemná, jak můžete vidět, tak já ty jemný vůně preferuju, mám je radši než třeba něco, co je vyloženě hodně takového jako zapamatovatelného, hodně třeba vtíravého. A musím říct, že i přesto, že třeba ty složky, které v tomhle parfému jsou, jako je třeba ta růže, samu o sobě moc ráda nemám, tak tahle vůně mě hodně mile překvapila. Co je vyloženě letní záležitost, tak je tělovej sprej od značky Victoria's Secret. Já tyhle ty tělový spreje v podobném duchu používám každý rok, používám je moc ráda hlavně z toho důvodu, že nevytvoří pigmentový skvrny, což třeba může být problém, když používáte hodně těch parfémů, hodně vůní, že se vám potom na těch místech třeba vytvoří pigmentový skvrny nebo se neopálíte. Tak je to určitě proto, že vlastně ty vůně obsahují složky, které se nekamarádějí se sluníčkem, což je právě výhoda těch tělových sprejů, které jsou právě určený na to léto. Já tady mám konkrétně vůni Aqua Kiss a co teda musím říct, tak mi hodně vyhovuje i to velký 250 ml balení. I přesto, že ta lahvička je poměrně velká, tak já ji nosím v kabelce. Je to vůně, a která na rozdíl od těch, vlastně, který jsem vám tady ukazovala předtím, nebo vám tady budu ukazovat, nevydrží tolik. Je to vůně, která je jemná a nevtíravá. Jsou tam hodně cítit takový jako sladký tóny a já tam nejvíc cítím vůni frézí a potom švestkovýho květu. Předposlední vůně, kterou bych vám tady ráda ukázala, tak je vůně od značky Guess. Je to konkrétně Guess 1981 Los Angeles, což je vůně, která je inspirovaná západem slunce, Los Angeles a oceánem. Tahle toaletní voda má nádherný už to samotný papírový balení. Je tam opravdu vidět ten západ slunce a moc se mi líbí i ten skleněný flakonek. Tohle je dámská varianta, ale můžete si sehnat i pánskou. Je tam cítit mandarinka, rybíz, hruška, jasmín, pivoňky nebo třeba vanilka. Pokud bych tuhle vůni měla někam zařadit, tak bych řekla, že je orientální a květinová. I přesto, že já ty květinové vůně tolik ráda nemám, tak tahle mě baví hodně, no a co musím vypíchnout, tak je skvělá výdrž.
No a poslední parfumovanou vodu, kterou tady dneska mám, má taky značka Jill Sander, je to konkrétně vůně Sun, což, jak už název napovídá, je vyloženě vůně, která je určená na léto. Už samotný obal mi hodně to léto připomíná, myslím si, že na první dojem ta lahvička vypadá třeba jako nějaký balení opalovacího krému. A tahle vůně je stejně jako vůně od značky Guess, kterou jsem vám ukazovala před chvilkou, orientální a květinová. Tahle vůně má přírodní složení, hodně takový minimalistický design, pokud bych to měla nějak jako popsat, tak bych řekla, že ta vůně na mě působí tak jako teple, je to za mě teplá vůně a musím říct, že mě nadchla. Všechny vůně, které jsem vám tady dneska ukazovala, jsou hodně letní záležitost, ale určitě to neznamená, že je nemůžete používat i počas celého roku. Vůně jsou hodně individuální, takže záleží na tom, co se líbí vám, jaký tóny máte rádi vy. No a určitě budu ráda, když mi dáte vědět, jaký vůně používáte přes léto vy, abych mohla načerpat inspiraci. To už je z dnešního videa všechno a mějte se moc hezky. Ahoj!